Vážené dámy, vážení pánové, sousedé. Jmenuji se Tomáš Březina a jsem lídrem Sdružení nezávislých kandidátů s názvem Živá Řitka. Chceme vyhrát letošní komunální volby v naší obci Řitka. Bydlím a žiju zde od roku 2008, tedy 18 let. Tehdy jsme zde dostavili náš rodinný dům a přistěhovali se. Nebylo to náhodou. Toto nové místo našeho života jsme dlouho vybírali. Řitku považujeme za skvělou adresu pro život. Za místo Bohem nadané ke skvělému životu. 20 minut autem od pražského centra. V přímém sousedství tisíci hektarových brdských lesů, které poskytují obci zdravé mikroklima. Řitka má krásné jméno. Nezaměnitelné. Bohužel to je vše. Víc zde nemáme. Civilizace se zde před lety zastavila. Řitka, dle mého názoru, a nepochybuji, že dle názoru řady z vás, nenaplňuje svůj obrovský potenciál. Samozřejmě nic není ztraceno. Důvod mojí kandidatury, moje motivace pro tento krok jsou celá zřejmé. Nelíbí se mně současný stav. Nemožnost běžného života, nemožnost komunitní aktivity, nemožnost volnočasové aktivity. Chci tuto realitu změnit, rychleji změnit. Předchůdci buď rozumný vývoj Řitky nechtěli, nebo ho neuměli. Spoustu věcí musíme stihnout za jedno volební období. Složitější, dlouhodobé věci je třeba začít a provádět tak, aby přirozeně a nevratně pokračovaly a byly dokončeny v dalším volebním období. I proto, že se stanou skvělou a očekávanou skutečností. Uskupení, v jehož čele chci kandidovat, se již formuje. Získáváme pevné členy, dle mého přesvědčení skvělé, pracovité a zapálené lidi. Hodnotové lidi, jejich životy garantují oprávněnost a smysluplnost našeho záměru. Další členy chceme přivítat. Nejsme uzavření. Během 8 měsíců, které chybějí do voleb, chceme vnímat nové podněty, jež ještě zlepší náš program. Jsme otevřené demokratické sdružení pro všechny, kterým není osud Řitky lhostejný. Pokud byste se chtěli aktivně zapojit nebo nás podpořit svým názorem, zkušeností či pomocí, budeme velmi rádi. Náš program je zdravě banální a potřebně rozvojový. Chceme normálnost. V rámci naší programové normálnosti chceme konečně postavit protihlukovou zeď podél celé dálnice. Chceme obyvatele Řitky zbavit hluku z dálnice. Chceme řešit levnější vodu. Řitka nemůže mít nejdražší vodu v republice. Chceme vyřešit nesmysly minulosti. Zakrývané hospodaření obce. Prázdné domy. Spory s majiteli pozemků. Neoprávněné parkování nákladních a cizích vozidel v obci, parkové úpravy obce, údržbu komunikací, čistotu a mnoho dalších věcí. V naší programové části o budoucnosti chceme nabídnout obyvatelům Řitky potřebný a skvělý rozvoj. Prvním klíčovým projektem je mnohoúčelové sportoviště. Na okraji Řitky jsem zakoupil pozemek o rozloze 7 hektarů. 70 000 metrů čtverečních. Pro účely sportoviště nádherný pozemek. Projekt je připravován jako veřejná infrastruktura, nikoliv jako účelový komerční záměr. Bude sloužit všem, dětem, dospělým i seniorům. V tuto chvíli je již vypracovaná studie sportoviště a jeho vizualizace. Bude to nádherné a účelné. O stavební povolení budeme žádat nejpozději na podzim. Chceme, aby výstavba sportovišť mohla započít na jaře příštího roku, raději i dříve. Projekt je koncipován jako sportoviště pro obec naší velikosti a pro nejbližší okolí. Pro sportující veřejnost žádné nabubřelé sportovní arény. Chceme maximální užitek. Chceme, aby na svoje sportoviště byla Řitka hrdá. Chceme, aby se naše sportoviště stalo vzorem pro celou republiku. Snažíme se jít příkladem. Projekt veřejného dětského hřiště, které v obci funguje již 2 roky a které jsem financoval z vlastních prostředků, ukazuje, že
nedáváme plané sliby. Ukazuje, že s rozvojem obce to myslíme seriózně a vážně. Druhým klíčovým projektem budoucnosti je vybudování důstojného centra obce Řitka. Jakákoliv obec bez důstojného centra je pouze poloviční obcí, než kvůli obec s potenciálem Řitky. Chceme zde postavit kostel a současně společenský dům spolu s radnicí, sály pro divadla, pro kina, pro setkávání občanů. Chceme postavit lékařský dům s ordinacemi lékařů a s lékárnou. Malý hotel rodinného typu pro návštěvníky. Kavárnu, restaurace, obchody. Opět, žádná megalomanie, žádný Albert. Ano, tento projekt je odhadem na 2 volební období. Vycházíme přitom z faktu, že v Řitce bude během této doby bydlet až 4 000 obyvatel, 2krát víc než dneska. Ti zde budou jen bydlet a dojíždět, nebo zde budou ku prospěchu obce i žít. Tento projekt bude podložen architektonickou soutěží. Musí to být neobyčejný projekt. Nemůže být podnikatelským záměrem jednotlivce. Představitelé obce musí být pro novou realitu zapálení. Obec musí projekt podporovat a spolu řešit. Jedná se o projekt veřejný, sloužící veřejnosti. Pro umístění důstojného a prestižního centra obce Řitka existují v Řitce krásné a vhodné lokality. Dokonce excelentní lokality. Skvělé by bylo, kdyby se o realizaci architektonické soutěže, jeho vyhodnocení a další fáze projektu jí staralo nové vedení obce Řitka. S velkým nadšením a velkým zaujetím, velkou erudicí. Vážení, uskutečnit náš program nebude jednoduché. Budeme muset pro věc věnovat obří množství času, obří energii i vlastní peníze. Přesto či právě proto si velmi, velmi věříme. Chceme to udělat. Vás, kteří byste do tohoto projektu rádi zasahli, přivítáme mezi námi. Jsme otevřené demokratické sdružení pro všechny řitecké občany. Pokud byste chtěli v naší obci také měnit věci k lepšímu a není vám osud Řitky lhostejný, budeme velmi rádi za vaši podporu. Nejen volební podporu, ale i podporu věcnou, reálnou. Budete-li chtít, neváhejte nás kontaktovat. Děkuji vám a velmi vás všechny zdravím.